Takže čau lidi, zdravím vás u mého nového videa. Dneska. Tak normálně, věřte mi, fakt, jo, fakt je to real, opravdu. Dneska budem 24 hodin v tomto lese a budu muset i tady přespat. Takže to bude fakt velmi strašidelné a hororové. Takže teď mi prosím vás dovolte, abych já vám ukázal moji výbavu. Takže jsme tady v takovémhle lese. Jo, je to docela velký les. Samozřejmě nebudem celou dobu jenom tady na tomhletom jednom místě. Jestli si pamatujete, já nevím, samozřejmě jste to video asi neviděli, jo, tak se běžte podívat. Tak tamhle je prostě spanej bunkr, jak jsme točili kartonovou kočku. No, my jsme byli právě tady u těla těch bunkrů. Byli jsme tady u těla těch bunkrů a koukám, že se to tady dlouho neopravovalo a už je to docela dost tady rozbité. Takže to tady určitě taky prozkoumáme. A je to tady fakt jako takový strašidelný, koukejte tady. A mám vybitý mobil, mám ho teda v powerbance, ale bohužel powerbanku jsem zjistil, že mám taky vybitou, takže doufám, že to bude dobrý. Jo, jinak, jestli si pamatuju, jak jsme lezli na takovou tu velkou věž, nebo velkou věc prostě. Tak já teď nevím, jestli to je pozůstatek tady z tohohle, jo. Prostě strašně low budget už. Ale někde tady si pamatuju, že byla ještě i taková houpačka. Kámo, tady se to běsně změnilo. Tady je prostě zakopaný kořen starý. Ta houpačka, tak ta se myslím, že byla někde tam, tady. Tyhle pes. Jo, takže tady někdy prostě byly dříve bungry a bohužel už tady na mě nic nezbylo, takže si budu muset postavit svůj vlastní bunkr a nějak v něm přezimovat, že jo. V tomhle tom se, že jo, neschovám vůbec. Si něco najdu, takže teď vám ukážu, co mám na sobě a co mám v baťohu. Takže mám baťoh takovýhle, mě takový vojenský, koupíte, prostě splyné a takový maskáčový, že jo. Co já mám v baťohu, když se otevřu, tady mám powerbanku. Bohužel powerbanka už je asi vybita. No, bohužel je vybita. Tady mám svůj mobil. Mobil mám na 58% nabitej, takže doufám, že mi to vydrží až do konce tady z tohohle pobytu. Potom tady mám jelení hnůj. Jelení hnůj samozřejmě na moje rtíky. Tady v diatý kapsičce, tak tam už nic není, tady už mám jenom jako SD karty, kde mi došlo místo, tady mám měťovky. Jenom 2 GB, což si myslím, že mi na celé toto video nevyzbyde. Bez vody žádný organismus přežít nemůže, to víme z přírodopisu. Tady mám nějakou baterku. Až bude tma, tak prostě, aby jsem si mohl pít taky. Tady mám druhou čepici, což si myslím, že což nebudu potřebovat. Tady mám hadříka, abych mohl si hezky vyleštit objektiv. A tady mám vodu. Si zahraju na zůstání 12. Dobrá voda. Ornamenty. Voda a já bych mohl přestat s tou vodou plýtvat, aby mi to na celou noc tady by zbylo. A sakra, mě už dochází místo. Lidi, teď vám řeknu velmi vtipnou zprávu. Reálně netrvalo to ani hodinky. Možná to bylo už hodinku, člověče, už jsem tady docela dlouho. A normálně mě došlo na té paměťové kartě dřív, jak se setmělo, takže... Ale ještě, že mám další 3 paměťovky. Teď mám asi 6 GB, takže doufám, že mi to vyzbyde. Ta kamera dělá docela velký soubory, takže jdeme si najít nějaké staveniště, kde možná opravím tady celý ten bunkr. Už mám tady postavený základy, což asi pravděpodobně teď jdu udělat. Normálně lidi jsem si všiml, že když se tady podívám, hnízdo ptačí. Takže doufám, že tady mi nepřistane nějaký pták na hlavu. Už to tady stavím docela dlouho a teď až když se chci vysmrkat, tak mi došlo, že jsem si z domova nevzal žádné kapesníky.
teď, že budu tady muset smrkat dubových lomeno bukových listů, tak lidi, po hodně dlouhé době už je skoro 7 hodin večer, jo, už začíná se stmívat, nevím, jestli to vidíte na kameře, ale už jsem tady dodělala svůj bunkr, takže jenom dát posezení a postel. Takže teď vám ukážu můj nový bejvák. Pojedeme od zhora. Já vím, není to nic extra, ale reálně co chcete na jednu blbou noc. Já si myslím, že mi to tady úplně parádně stačí. Jo, je to dost oprněný jako spát, tady budu mít takhle hlavu, jak má ten baťoch. Já v podstatě budu spát na baťohu. Já se u vás zase ozvu, až budu mít tady dodělanou vnitřek, jo, tak čau. Lidi, je 9 večer, začíná tady velmi smívat, začíná to být tady velmi strašidelné, je tady už docela velká tma. Jak tamhle vidíte, já nevím, jestli to vidíte, já to zkusím zoomnout. Tak tamhle u těch dvou stromů, tak je prostě jídlo. Tak lidi. Už tady sedím hodně dlouho, už mě bolí z toho i zadek. Je pozdě večer, jak jste viděli z fotografií. A jdeme teda pro jídlo. Lidi, bohužel je zima a fakt tady je hodně málo jídla. Nějaká cesta, kudy se normálně chodí. Tady máme aspoň pár lístečků. Jsem moc nenašel jídla. Budu se muset vystačit tedy s tímhle tím. Lidi, naštěstí jsem na mě teď už málo štěstí. Tak, máme další jídlo. Tak lidi, mám tady jídlo, takže doufám, že bude dobré. Tak lidi, je 10:30 a já už jsem se rozhodl, že půjdu spát. Teď je, teď jsem se zbudil, mám úplně bolavé záda, už je nový den, koukám, že tlo přestalo už svítit, to je mě celou dobu svítilo do ksichtu a naštěstí jsem měl čepici, že nějak jsem to přežil. Čas balení, se vám až si zabalím. Tak snad jsem tady nic nenechal. Bunkr tady samozřejmě pro ostatní nechám a půjdu domů. Ozvu se vám na cestě. Jinak tady v tomhletom lese už jsme natáčeli hodně videí. Lovili kešky, lovili kartonovou kočku, další kešky. Teď vlastně tady jsme. Tak lidi, teď už tady jsem skoro na hlavní, takže já se s váma loučím a dalšího videa se mějte. Video očekávejte teď z keček a mějte se dobře. Nazar.